sponzor pořadu, advokátní kancelář JUDr. Michaela Švecová. Náš tým se po nějaké době vydal do Prahy, kde jsme se zúčastnili, nebo účastníme se křtu, dokonce dvojitého křtu, nadace Šťastná hvězda. Pojďme si společně tento večer užít a zeptat se účinkujících umělců na to, jak se jim se Šťastnou hvězdou spolupracuje. Focení bylo úžasné, protože fotografa, který fotila ten kalendář, je úžasná a byla úžasná atmosféra. Samozřejmě Aléna, který patří na nadaci fond, to je úžasná holka, žena. A foto ještě poprvé vidím dneska, takže nevím, jak vypadám, jo, jestli dobrý nebo ne, ale jsem byl slušný, doufám, že dobrý. Ať se kalendář dobře prodává a přinese hodně penízků, které pomůžou vám. Akce vlastně i s nafoceným kalendáře trvala tak 2 měsíce. Nejhorší byla výroba kalendářů, kdy teďkom náš kamarád vlastně Robert Fučík z produkční agentury a z tiskárny tady ty kalendáře, 150 kalendářů malých a 150 kalendářů velkých, vytiskl během jednoho dne a noci. Největší díl vlastně patří, ona při práci, vlastně my všichni teda pracujeme, ale Alenka se toho zhostila a připravila takovouhle akci. A my jsme jí pomáhali, co se dalo, ale říkám, největší díl má Alča. Já jsem jako mladý v 18 letech dělal instruktora pro postižené děti a tak jsem si na to vzpomněl a řekl jsem si, že bych se mohl znova zapojit. Ta knížka propletá osudy 3 žen a 1 muže, ale je hodně o závislostech, takže o závislostech jak na drogách, tak vlastně třeba na výherních automatech a buď se s tím potýká některá z těch osob nebo někdo z jejich blízkých a ovlivňuje to vlastně ty jejich životy, ale je tam naděje, že vlastně ne vždycky to musí špatně skončit. My jsme se fotili s mým vnukem na kalendář, který právě asi tady budeme chtít, takže jasně, že to je dobrý, když se dělá něco pro dobrou věc, tak, a zvláště, když je to o dětech, že jo. Takže jsem tady, protože jsem byl požádán, abych se stal kmotrem, no, takže budu jeden z těch, který to budou chtít. Tak samozřejmě z nadací Šťastná hvězda nás spojuje to, že pomáháme dětem s různým postižením, prostě já ani všechno nevím, kolik tam toho je, ale jde o to, že ty děti prostě potřebují pomoc, tam bohužel ten stát jim není schopen pomoct natolik, aby se mohli plnohodnotně uzdravit, takže nadace Šťastná hvězda se o to stará a my se snažíme prostě tím, že máme nějak prostě ty obličeje profláklí, tak se snažíme pomáhat. Charitativní večer nadace Šťastná hvězda, kde se křtil kalendář a kniha, se pomalu chýlí ke konci. Poslední hosté odcházejí a my můžeme říct, že se večer opravdu vyvedl. A přejeme této nadaci nadále hodně hostů, hodně úspěchů a hlavně hodně podporovatelů a hodně šťastných dětí. Záruka kvalit, Lenka Vaníčková.